Ahoj, děti! Jsme na straně označené Š2 a pustíme se do druhého cvičení, kde nejdříve přečtete zadání. Přečti a napiš do sloupku. Budete opisovat tato slova a my se nejdříve podíváme na kolegu a ten vám předvede, jak byste to měli dělat. Saša. Sa? ša, sa, s, a. Ša, š, a. Saša, šije, ši, je, ši, ye yo, eh. Sheeh. Misha, mi, sha, mi, me. me Yeh. Sha, sh. a, míša, vašek, va, šek, va, v, a, šek, š, e. Vashek, shahek, sha, Ša, shek, sha, sh, a, shek, sh, e, k. Šašek. Výborně, kolega vám ukázal, jak můžete obsat všechna slova. Jsou to slova Saša, Šije, Míša, Vašek, Šašek. Nyní prosím přerušte video, dejte se do práce a ještě se vraťte, porovnáme řešení. Děkuji. Tak, jdeme na to. První slovo byl saša. Postupně jste psali s a -š a. Máte? Výborně. Háček je tam? Není tam sasa? Výborně. Další slovo, šije. Š i -j e. Háček? Máme. Dalším slovem. Je slovo MÍŠA. M, I, Š, A. Dlouhé i háček. Mhm. Vašek. V a Š, E, K. Zase nezapomněli háček? Dobře, paráda. A poslední šašek. Š a Š, E, K. Dva háčky dokonce. Výborně. Gratulace, zvládli jste další cvičení.